Nevím, co se vybavuje lidem jiných kontinentů při slovu misie. Ale nás často napadne takový notoricky známý výjev Bělocha, který podává hladovějícímu, plačícímu Černouškovi skývu chleba. Není pochyb o tom, že se jedná o přirozenou logickou součást misie. Nikoli o její primární význam. Je to doprovodné gesto. Je to znamení. Praktický skutek, kterým se slovo stává tělem. Teorie praxí. Abstraktní konkrétním. Tak jak jsme dnes slyšeli v tom misijním evangeliu, pán působil s nimi a potvrzoval jejich slova znameními, která je provázela. Ale základ misie není být církevním špajzem, nýbrž vřídlem, pramenem, studnicí. Čeho? Mezi ikonami takové té misijní činnosti se mi vybavuje misionářka lásky, andělská Katy, Matka Teresa. Jejíž činnosti místní úřady systematicky házely klacky pod nohy a obvinovali ji, že si hraje na velikou záchranářskou bědných ve svých špitálech, kde však ti lidé přístěně umírají. Matka Teresa. Neúnavně zdůrazňovala, že jejich posláním není lidi zachraňovat pro svět, ale pro nebe, pro Boží království. Vracet jim tvář podobu obrazu, ke kterému byly stvořeni, hodnotu, důstojnost, o které je okradl nemilosrdný svět. A vracet jim budoucnost, která má reálný základ v jejich nesmrtelné duši a později pak v budově Organizace spojených národů pro změnu šokovala prorockým tvrzením, když řekla, není problém nasytit hladové, je problém nasytit nenasytné. A to, jak vidíme, je problém, který zůstává dodnes aktuální. Kdysi v našich kostelích bývalo takovým zvykem, že se zpívala krásná misijní píseň, ve které se říká Bůh ti tento život dal, bys jej vroucně miloval. A tak touto svatou láskou blaženým se stal. Jednu jenom duši máš. Proč tak málo o ní dbáš? Pamatuj, když duši ztratíš, vše ztraceno máš. A ty další sloky mají výpovědní hodnotu tak konkrétní, tak silnou, že člověku lezou pod kůži. Číslo 914 v kancionálu. Abych se dnes opřel o nějakou autoritu, tak teď budu na chvíli citovat slova katechismu katolické církve. Nebojte, nebude to dlouhé. Katechismus říká, církev byla poslána Bohem k národům světa, aby byla všeobecnou svátostí spásy. Církev odevždy odvozovala povinnost a čerpala svou sílu své misionářské horlivosti z boží lásky ke všem lidem. Bůh opravdu chce, aby se všichni lidé zachránili a došli k poznání pravdy. A konečným cílem misie není nic jiného, než aby se lidé podíleli na společenství, které existuje mezi otcem a synem, v jejich duchu lásky. Ano, Církev neustále během dějin a běhu času hledá a odkrývá tu svou misionářskou identitu, podobu, která v sobě nese rysy blahoslavenství i praktických skutků milosrdenství. Krásně o tom hovoří jedna z eucharistických modlideb, kterou dnes umyslně použijeme. Tam se říká Dej. Aby věřící uměli ve světlé víry poznávat znamení času a ochotně dávali své síly do služeb Evangelia. Nauč nás vnímat potřeby lidí, ať sdílíme jejich smutek i úzkost, radost i naději. Ukazujeme jim cestu ke spáse a společně s nimi jdeme do tvého království. Troufám si říci, že takovou snahou o odkrývání té misijní činnosti církve v současném světě je právě v Římě probíhající synoda o synodalitě. Já vím, já vím, že některým to téma už leze na nervy, protože jim to připomíná neblahé zkušenosti s někdejším plenárním sněmem, kdy se ve farnostech muselo schůzovat, a mnozí byli k předstírané aktivní činnosti zavlečení jak Šimon Cyrenský do křížové cesty. A hlavně se všichni modlili, ať už to konečně brzy skončí. Protože normální lidi na to neměli pomyšlení, sílu ani čas, ani žaludek. A v tom se toho dodnes příliš mnoho nezměnilo. Jiní na tu synodu pohlížejí zase s despektem, s rezervovaností, protože se obávají, že díky tomu výření mozků těch přítomných účastníků synody prý církev přestane být církví a bude takovým podnikem poplatným a podbízivým době a vzdálí se od zásad Evangelia a božího zákona. Další oproti tomu očekávají velmi mnoho. Vkládají do té synody naději, že církev se nespokojí s tou muzeální prehistorickou podobou, a bude života schopným organismem, kterého se ďábel bojí nejvíce. Protože bezproblémový neboštík, ten není nebezpečný, ale čilý živel, ten dělá problémy a stojí v cestě. No a přirozeně jsou i tací, ty najdeme i ve svých farnostech, kterým to bude vždycky šum a fuk bez ohledu na výsledek. Budou jen takový pasivní polikači hostý, bez větší ambice na poctivější a angažovanější osobní zodpovědnost za poslání církve. Oni řeknou: O toho jsou faráři a hotovo. No, ať už je to bratři a sestry, jak chce. Zkrátka a dobře, je důležitý ten fakt, že každému věřícímu člověku a byřmovanému zvláště by nemělo být jedno, Kudy se ubírá cesta autenticity církve? A je dobře, že se konečně otevřela možnost pravdivé, konstruktivní otevřenosti i v tématech náročných. Je neúnosné do nekonečna dělat, že nejsou, a blanšírovat je takovým odpudivým, troufám si říci, prostě středověkým mustrem, impotentním který už dnes je směšný, prázdný, nepoužitelný, kontraproduktivní. Jen mi přijde zvláštní a líto zároveň, že to, co by v církvi mělo být přirozenou samozřejmostí, je něco, z čeho se dělá mimořádná milost a událost století. My se teprve až nyní učíme nově otevřenému dialogu a naslouchání s vědomím, že kdo má jiný názor, kdo má jiný pohled, jinou zkušenost, jiný život, není nutně můj nepřítel nebo blbec, ale zřejmě má své pádné důvody, proč věci vidí tak, jak je vidí, vnímá a prožívá tak, jak je má. To je mazec. Proč až teď? Proč nám to tak dlouho trvalo? No, ale na druhou stranu, Bohu díky, že jsme se vůbec toho dožili. Mimo to, mi přijde v té linii času úžasná i kontinuita Petrových nástupců, kdy dochází k určitému naplnění těch strhujících předešlých pontifikátů. Svatý Jan 23. dříve než svolal koncil, tak prý prohlásil vůči kardinálům: Pánové, Máme tady nějak zatuchlo. Musíme vyvětrat. Svatý Pavel VI, jeho nástupce, mučedník bez krve, reguloval ten průvan nového vzduchu. Svatý papež Jan Pavel II, on říkal, co máme dělat. Benedikt XVI. logicky argumentoval, proč to máme dělat. A papež František prakticky říká, udělejte to. A to mi přijde úplně jako rozkopnutí dveří ve večeřadle. Ustrašených a frustrovaných apoštolů po letnicích. Ano, říkám záměrně po letnicích. Oni rozkopli dveře večeřadla ne z truců, ne z ukvapenosti nebo bezradnosti, ale až po přijetí Ducha Svatého. A ambicí synody tedy nutně je ne, co chceme my. To krásně zaznělo dnes v té vstupní modlitbě. Ať chceme vždycky to, co chceš ty. V církvi to není jako vězede, že každý může mlít to svoje, zodpovědnost hodíme na jiné, na jejich bedra a pán Bůh ať se přizpůsobí. Dneska je jiná doba, jiné časy, jinak se žije. Tady bych si, přátelé, rád pomohl opět textem jedné mešní písně, tentokrát 518. Chcem dnes býti k hluku světa hluší, otevřít tvé pravdě sluch, v úctě vnímat otevřenou duší, co k nám mluvíš ty, náš Bůh. Zajímá tady dnes vůbec ještě někoho, co chce po nás Bůh? To není o tom, co chceme my. Jedná se o společné hledání našeho dobra od toho, který je dobrý. Znáte tu větu z písma? Proč mě nazýváš dobrým? Jenom jeden je dobrý Bůh. A konečně, na závěr. Když už jsem zmínil toho papeže Jana Pavla II., dnes máme v liturgickém kalendáři jeho svátek. Nemůžeme ho obejít. To je také můj žíž a misionář své doby. O něm všeobecně vždycky bylo známo, že je skálou pevný v tom svém. Nikdo s ním nepohnul. Ale to vůbec neznamenalo, že ve svém nitru a srdci neměl dost místa i pro ty ostatní. A my to máme přesně naopak. A v tom spočívá ten náš současný zmatek. My máme v tom svém srdci místo pro všechno a pro všechny, ovšem na úkor vlastní pevnosti. Milí přátelé, tady mladí, piškoti, teenageři, i vy u televizních obrazovek, být věřícím člověkem v dnešní době, to není otázkou zpříjemnění života či volnočasového vyžití nebo jedna z možností, jak uchovávat tradice. To nemusím být věřící člověk. To se můžu přihlásit do folklorního kroužku. Být člověkem víry je dnes otázkou půdu sebezáchovy. Naplnění té prozby, kterou vyslovujeme při každém ši svaté. Dej, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem. Je to takový ten jano-pavlovský způsob totus tuus, celý tvůj, abys mohl ty, pane, utvářet, modelovat, násobit a dávat smysl a věčnou hodnotu našemu životu, našemu bytí i našemu životnímu příběhu. Toto jsou misie.